Já hledám paní nebo slečnu, spíš s vámi, svatavu Milkovou. To jsem já. Já jsem si to myslel. Svatavu, dovolte mi kontrolní otázku. Hrála jste roli šimpanze v kladenském divadle? Ne, tu hrál Marcel. Správně, dobře. Do našeho pořadu? Ano. Opravdu? Opravdu. Nešpásujete? No, hleda, že bych umřela. Když jste přijali pozvánku, přijmete také
je pozvání do našeho pořadu? Mně to je úplně jedno. Na vás není fronta, Vašku, promiňte, strašně se omlouvám. Tak já vám děkuju a budu se těšit. A zde na noc. Tak se to. Podařilo se mi doručit i tu předposlední obálku. Já se s tebou vručím. Ahoj. No, tak můžu teda si myslet, že přijedete?